Pojďme se společně podívat na pana majstra Kopačku, jak si zase kálí do pusinky, protože opravdu nemám rád lidi, kteří lžou, že není zajímavý, to všichni víme, ale tady Kopačka prostě mele hovna přes hovna, a což mě docela trápí. Káže vodu, pije víno, on tedy pomluvá ostatní lidi, co dělají špatně, i když to sám dělá, jako připadá vám tohle jako v pohodě? Na kolik lidí si tady vytáhl soukromí hlasovky, včetně mě, na kolik lidí si tady nakládal, ukazoval z účty, ukazoval z výdělky, finance, o Adéle, o Miruně, s Mirunou si natočil, nechal si naspívat svoji písničku, to by mě huba upadla, kdyby něco takového mohla tvrdit, písničku, kterou ti někdo složil. Naspívala jí Miruna, druhý týden si roztáčel Mirunu po celém YouTubeku. Kubo, ty zavři ten rypák. To nejsou plechy, ty na člověka nejdou. Co to sakra může být? Lupy, nervy nebo bůhzatej svět? Do toho ještě vole má svůj krámek, vole má svoje občerstvení a nemusí prej údajně danit, protože vydělá jenom 50 000 ročně. Že on vytahuje věci nějaký občerstvení nebo co, který jsem měla před 15 rokama. I kdyby si vlastnila Globus, tak je to relevantní a nikoho to nezajímá. No Kopačky to vidíš, že Kopačky to zajímá velice, jo? Já se snažím poukázat na spravedlnost. Já jsem prý moralista, ne, já jenom ukazuju to, co je špatně prostě, to, co děláte špatně, vy dementi. Taková věc, jakoby, ty věci z výpisu rejstříku jakoby dlužníků, tak jsou jenom pro osobní užití, jakoby, jakmile zveřejníš, je to trestný čin GDPR, co znamená porušení osobních údajů a je úplně jedno, že tam zamažeš moje jméno. Tady dělá reakce nebo dělá videa prostě na random lidi a vám to přijde hrozně vtipný všem. A najednou, když chceme jet po panu Kopovi, tak jsme děti ve školce. Teď zase udělal reakci, kde hodil i moje ofiko jméno. Říkám tady jeho ofiko jméno? Říkám. Je veřejně dostupný, tak jakoby, proč by to nemohl říct? Není to soukromý citlivý údaj. Hele, ale tenhle člověk, ať si zamete před svým vlastním právem, ať pak povídá dál. Každý to může dělat, ale nemůže to dělat člověk, který sám si před sebou ještě do dneška nezamet. Má takový špín za sebou i před sebou, že až tohle jednou praskne na něj, že dostane po nikom, tak do držky se bude strašně divit. On mě moralizuje, že já dělám reakci na Jarina, na Lenku, na Jimmyho, na Pabla, vole, protože já se nikoho nebojím. A co dělá on na tom YouTubeku? Kolik lidí on tam zveřejňuje? Kolik lidí on tam hejtí? Ty vole, to je seznam normálně jak toaletní papír.